Opäť sme v online a opäť pokračujeme ďalším programom, takže ja ďakujem aj celému Poľu, že takto krásne ste to upratali a stoličky ste dali zase na besedu. Takže krásna, nádherná spolupráca, aká tu tvorí sa a deje v prítomnosti. A obrat, ktorý sme zažili, verím, že ste to cítili aj domov, bol pre mňa bol obrovské silný. A bolo tu veľa objatí, slz aj všetkého a vyžiadalo si to teda. Ten čas bol dôležitý. Takže začíname o 20 minút neskôr. Čo ale nevadí, ale od posluchy idú. Takže ja teraz vítam opäť MAP na pódiu. Ja ti ďakujem, že sme tu už tretíkrát. Vítam Igora. Boli ste tu už v partnerskom okienku. A máme tu teraz hostia. Ďakujem prvýkrát vo festivale Svetla, Pierre Lachaise. Ďakujem. Dobrý večer. Já chci poprosit ještě, možná, že si to teďka trochu přidal do těch odposlechů, že jo? Už je to lepší, jo? Jo, díky moc. Já jsem se pýtal, jako keby jsem se vysnul do toho, ale v podstatě nevím, čo je odposluch. Už je to pustené, že už jdeme, hej? Tak, priatelia, dobrý večer. Já, keďže asi povím iba dvě vety na začátek, tak by som si dovolil tuto tému, které názov je? Do čoho nás iniciuje táto doba? Čo sa nám deje práve? Čo sa nám deje v tejto dobe? Rád by som otvoril takými štyrmi riadkami. Poviesím na hák kužecí biehák. Počkám, až začne hníť, abych mohol v klidu blít. Biehák si oblíbiť. Tak tým sme asi vyčerpali túto tému. Pierre Lachaise. To je tvoja pesnička. No, to... Já jsem ještě, když jsem chodil na gymnázium, tak v hodinách fyziky a chemie, tak jsem moc neměl co dělat, protože jsem obvykle... Myslím, v chemii jsem skončil někde u orbitů, a ve fyzice na šikmý ploše, tam jsem se pohyboval stejně celý život, ale jakmile přišla páka, tak už jsem byl úplně mimo. Tak jsem si psal takový textíky a potom Mladý svět vyhlásil soutěž o píseň, písničkáře a píseň, tak jsem natočil dvě písně doma ještě na takový magnetáček a tohle byla jedna z nich. A to jsem jim poslal. Jsem se chtěl zúčastnit té soutěže. A oni by teda bohužel ani neodpověděli. No. Že ani nevím, co si o tom mysleli. Ale promiňte, jo, ještě než vůbec začneme, tak já mám za úkol, dostal jsem úkol od svého vydavatele, nakladatele Milana Buchty, který tady rozložil knihy, který, protože on je mým vydavatelem, protože je jedinej asi v řadě, asi dalších jste pochopili už, jak na mě asi reagovali vydavatele, tak no, některý mi i vysvětlili, proč, ale poslali mě do háje všichni. A Milan byl první, který, když si přečetl moji knihu, tak on ji teda nepřečet, jo, nakouknul do ní, asi měsíc se s tím trápil a pak řekl, to nerozumím vůbec, ničemu z toho nerozumím, tak to určitě musíme vydat. Tak jsem pochopil, že jsem objevil svého vydavatele a opravdu si rozumíme, máme dost podobný přístupy k věci, i shodujeme se i v tom, že vlastně neprodáváme ty knihy, on tam je nechal někde ležet na nějakém stolku, nechal tam i peníze. Samozřejmě, kdybyste chtěli, prý jsou tam nějaké ceny u toho, tak můžete jako ty ceny tam dát, jsou tam peníze na rozměnění. A kdyby někdo měl dojem, že se jeho život zlepší, když to ukradne, prosím vás, udělejte to. Samozřejmě budeme rádi, když nám potom dáte zprávu, že se ten váš život zlepšil a v jakých ohledech, jo. Takže prostě to jsem dostal jenom za úkol, ale nejvůbec se to netýká o to, k čemu nás iniciuje tato přítomnost, i když z části ano. Tak pojďme na to. Pierre, my jsme se tu zišli, všetci, čo ťa radi počúvame, a shodli jsme se cez prestávku, že ty máš taký uklidňující prejav, že teraz väčšinou, keď veľa ľudí zdieľa tie videá, tak tie všetky akoby
motivačné reči vyvolávajú taký tlak, že všetci sa zmente, buďte lepší a musíte sa rozvíjať. A keď človek počúva tie tvoje prejavy, tak práve ide so taký pokoj, taká ľudskosť a človek sa cíti tak vlastne dobre, nech je to akokoľvek. Ale poďme sa teraz porozprávať trošku, ako ty vnímáš túto dobu. Vlastne tá téma je iniciácia tejto doby. Tak čo ty vnímaš, do čoho nás vlastne iniciuje to všetko, čo sa nám deje? A či už určite to vnímame jak na kolektívnej úrovni, že sa všetko okolo rozpadá, hrotí, vyhrocuje, ale tak aj z tvojej vlastnej skúsenosti, aj z našej, deje sa nám každému jednému individuálne vlastná iniciácia. No tak ja možná nejdřív bych trochu vysvetlil, v čem môže byť jako ten tón uklidňující. Nedávno mi říkala jedna i paní, říkala, no já vlastně vůbec skoro nerozumím tomu, o čem vy mluvíte, ale dobře se u toho usíná. Jsem říkal, no doufám, že pak máte i dobrý sny, jako bylo nepříjemný, kdyby jako jste potom ve snech byla pronásledovaná, že jo, nějakýma nepříjemnostma, ale já si vlastně vybavuju takhle, jak to Martina řekla, kdysi jsem měl takovej zážitek, který tady nechci zbytečně, jako, že to by bylo nadlouho, ale myslím si, že v tom hrálo určitou roli moje rozhodnutí odejít z tohohle světa. A potom vlastně, když jsem si už chystal tu sebevraždu, tak jsem sám ze sebe dostal záchvat smíchu. To bylo velice jako první, co mě uklidnilo, když jsem se na sebe podíval trochu ze zhora a skutečně jsem musel od srdce se smát tomu idiotovi. Ale nejzajímavější na tom bylo, že já jsem potom došel k nějakému stavu, ve kterém jsem vlastně poprvé asi vůbec v životě vnímal božskou energii, jo? To božské vědomí, nebo jak tomu říct. A nejzvláštnější na tom bylo, že ono to skrze mě procházelo bez jakýhokoliv odporu, jako asi podobně, jako když světlo prochází přes sklo. Podobný pocit jsem měl a možná jste to někdy zažili, že když to světlo prochází přes to sklo, tak vidíte každou šmouhu na tom skle. A to já jsem neměl šmouhy, jo. To byly normální sračky. A to světlo procházelo jako skrze mě, obnažovalo věci, které jsem teda ani netušil, že až takhle jako je to špatný. Ale nejzvláštnější na tom bylo, že tam nebyl pocit jakýhokoliv hodnocení a byl tam pocit naprosto jako lásky, která si neklade podmínky, takhle bych to řekl. Což jsem mezi lidma nikdy nezažil. Tohle bylo poprvé, co jsem zažil to nepodmíněné přijetí. A vlastně jsem si uvědomil, od té doby jsem o tom pevně přesvědčen, že to, čemu říkáme božství, myslím skutečný božství, nemá žádný nárok. Ono nás vidí. Ono vidí do nás. Ono vidí všechno, kompletně všechno. Prostě i ty věci špatný třeba, disharmonický, který my nevidíme. Ani nemůžeme je vidět. A tohle vědomí skrz nás prochází, ty věci obnažuje, ale necítil jsem tam vůbec právě takový to, co zase člověk dobře cítí mezi lidma, že jo. Tam nebylo to. No víš, kdyby si trošku jako, bylo by to lepší, jo. Vůbec. Jo? Od té doby jsem přesvědčen, že existuje tady ta úroveň, která nás přijímá právě takový, jaký jsme. A myslím si, že i v nás samozřejmě, kde by byla jinde. No. Tak možná, že v tom může být nějaký uklidňující aspekt, jo, páč, já fakt nemám dojem, že bych jako já byl oprávněný kohokoliv nějak posuzovat. Když se ptáš na to, k čemu nás vybízí tato současnost, tak bych řekl, že primárně bychom si měli asi uvědomit, že žijeme na dluh. Bereme si bez ptání už dlouho. Myslím si, že jsme s tím začali někdy před nějakýma 15 tisíci lety. Samozřejmě, že v tu dobu ještě to nemělo tu bohorovnost, kterou to má dneska. Ale je to dlouho, je to zažitý. Vlastně předáváme si to z generace na generaci a zdá se nám to samozřejmý. Dědíme vlastně tenhle ten způsob přístupu ke světu. A protože si bereme bez ptání,
tak jsme došli dokonce až tak daleko, že v nás se zrodila myšlenka podmanit si přírodu. Já vůbec nechápu ani, jako, kde se to mohlo vzít, ale prostě my už v tom žijeme. Jo? Jako dobýváme, vítězíme, přemáháme, ovládáme. A to bych řekl, že všechno vlastně skončilo. Respektive ono to dojíždí, že jo? Je to jistě tady vidět nějaký druh setrvačnosti, ale my jsme vlastně, máme to štěstí, že žijeme v době, kdy tento princip se vyčerpal, ta příroda a ty živly si svoje kompetence berou zpět, i v nás, i v tom prostoru, a to je to, co vlastně vyvolává naší současnost, naší přítomnost. Je to i to, co se nám na tom nelíbí samozřejmě, protože jsme si zařídili náš svět tak, že ho ovládají psychopati a my jsme jako překvapení, že psychopati třeba mají málo soucitu, málo myslí na druhé. V tibetských klášterech také byli takoví lidé, když ten představený toho kláštera uviděl takového člověka, řekl mu, tady máš koště, zametej, tamhle si ve rejži a večer se můžeš tamhle vyspat. Ale nepředávali jim vládu nad klášterem. Jo? Tady vlastně ten přesun je tak dalekej, tak dalekosáhlej, že v podstatě tito lidé ovládli to pole a ovládli ho právě ne proto, co mají, ale proto, co nemají. Oni ho ovládli, protože nedisponují právě soucítěním, nedisponují ohledem na druhé lidi, disponují perfektně rozvinutou bdělostí, kterou má dravec. Dravec je bdělej, protože číhá a číhá na chybu. A chyba je slabost. Jo, chyba je chyba v pohybu, chyba v mimikrech. Když je nějaký zvíře kulhavý, vyvolá pozornost toho predátora. Takže to jsou lidé, kteří vlastně jako spolu určujou jaksi společný náš svět. A myslím si, já to pozoruju už dlouho a jsem přesvědčený, že tito lidé přicházejí nahoru vždycky ve chvíli, kdy právě je potřeba něco destruovat. Protože ti lidé, kteří disponují lidskostí, to neudělají. Právě budou mít ty ohledy. Jo? Budou si třeba říkat, tohle bych asi neměl dělat, protože třeba můj syn to ještě jako na toho to ještě nedopadne, ale například na mýho vnuka už by to dopadnout mohlo, tak já to zkusím udělat nějak mírněji, nějak jaksi po dohodě s ostatními. Zatímco vždycky v době, kdy je potřeba, aby se destruovaly ty staré systémy, tak nastupují psychopati, protože jak to je v tom, pec nám spadla, to nevím, jestli vás taky učili. Jo? Teď starý pecař není doma, mladý ten to neumí, tak zavoláme na dědečka, jo? Ten má to kladivo velký, ten dá 3 rány, nebo 4 dokonce, a je to hotový. Jo? Takže mám dojem, že jsme někde mezi 3. a 4. ránou u toho dědečka. Až to bude hotový, tak potom budeme moci jaksi v klidu uklidit, vyčistit a pokračovat takovým indiánštějším způsobem. Takhle, to si myslím, že je ta ideální varianta. Pokud bychom byli protože možná by tady bylo dobré ještě říct, existují 2 typy bdělosti. Ten typ bdělosti toho dravce, a vlastně musím říct, že jsem se s ním setkal, byl jsem docela zpočátku zaskočen, že jsem nevěděl, že až takhle je to myšlený. Oni to považují za duchovní bdělost. Mají kurzy, ve kterých se to učí. Jo, učí se jako uvidět, kde má ten druhý slabost a tak dále. Je to fakt moc zajímavý a opravdu to berou jako kurz jako duchovního růstu. Tak já bych ještě chtěl říct, že je druhý typ duchovní bdělosti, už jsem tady se o něm zmínil, a to je duchovní bdělost, která vyrůstá s vědomí, že božství je laskavý, že je otevřený, že vlastně je přátelský. Samozřejmě vyžaduje jenom jednu věc, abychom byli taky přátelští, to je tak všechno. Jo. Nečekejte, že božství k vám bude přátelský, když vy budete svině. Jo. To prostě, to bude normálně svinský, protože umí všechno. Jo. Takže pokud člověk jaksi si čistí svůj prostor, je laskavý, přátelský a lidský, tak toto je duchovní bdělost, která umožňuje uvolněnost, důvěru, klid a pohodu. Jo, protože není třeba očekávat
jaksi od této úrovně zlý úmysl. Rozhodně ne. Myslíš, že ta pec musí spadnout celá, alebo by se dala len tak trošku... Daj nějakou takovou krásnou viziu, že si můžeme nechat ty auta a bude dobré aj tak. Já si myslím, že by bylo nejlepší, kdyby spadla fakt celá. Ale nějak tak šikovně. Aby člověk byl právě zase dostatečně bdělej, že bude v tu správnou chvíli na tom správném místě, až to bude padat. Ale věřím tomu, že až to budeme znovu jako stavět, jo, tak já bych navrhoval, skončeme s vynálezema někde jak na úrovni jurta, sauna a vrchol bych viděl termoska. Jako, ale fakt vrchol, jo, jako už jako toho technického. Technického luxusu. Jinak si myslím, že všechno ostatní je fakt ona je zbytečná, i ta termoska, jo. Ale může být někdy fakt užitečná. Ale jinak si myslím, že tam jsme mohli fakt skončit, jo. No tím kolesom se to dosralo, ne, všetko? Od kolesa to už potom jelo. Ne, já myslím, že to začalo opravdu někde tam, kde... Já se trochu obávám, že to, čím to začalo, mohlo být fakt pivo. Protože vlastně ten, doporučuji vaší pozornosti, ten chrám, nejstarší chrám, že jo, který existuje, Göbekli Tepe, teď mi říkala taková slečna, která tam jezdí a cestuje, že oni tam, je to na hranici Sýrie a Turecka. Tam vlastně někde, kde začalo to zemědělství a ta slečna, která tam byla, říká, ku podivu, tam vykopali už z další dva takový komplexy, vypadá, že tam někde se ten pračlověk, ten lovec a sběrač, vlastně rozloučil s tou cestou, kterou do té doby šel. A myslím, že to byla cesta toho, já patřím tomuto světu, náležím do tohoto světa a chci být v souladu a v harmonii tady s tím světem. Zatímco tam někde, říká se, že tam jsou snad i piktogramy, které naznačují překročení nějaké hranice a právě zjistili, že tam skutečně měli kamenné nádoby, ve kterých vařili pivo. A mně to vždycky bylo divný, proč by lidi sázeli obilí, aby jako si upekli chleba, jo. Ale že začali sázet obilí, aby si uvařili pivo, jako mi připadá trochu srozumitelnější. A samozřejmě, že je tam cítit i ta hranice. Jo, a taky je hrozně zajímavý, když si představíte, že oni se pohybovali v prostoru, který jim nabízel, co se týkalo psychoaktivních látek, poměrně jako širokou škálu. Tam zřejmě nešlo o to, že to byla jako psychoaktivní látka. Já si pořád myslím, že tam šlo o to, že ten člověk to vytvořil sám. Jakoby on, svojí alchymií, jo, svým důmyslem, tím, že toho jako emancipovalo vlastně v tomhletom ohledu. No. Ale jinak, jako když se díváte na dějiny někdy od začátku třeba téhle planety, tak ten vývoj vždycky je takovej, že dojde do svého těžiště nebo do svého optimálního bodu a pak se to přežene. Jo? Čímž se vyvolá ta odpověď toho prostoru a on to vrátí zpátky do toho optimálního bodu. No. Tak my jsme teď v té fázi, kdy už vidíme, že jsme to přehnali. No, mě zaujal ten bod, keď si hovoril, že vlastně pušťame tak naivně vlastně k moci právě tých ľudí, ktorí nemajú tú empatiu a potom sme prekvapení, že ako je to tu riadené. Tak akou kompetenciu my ako takí bežní ľudia, ktorí už by sme chceli žiť trošku inú kvalitu na spoločenskej úrovni, že čo by sme my potrebovali v sebe rozvinúť, aby vlastne už toto ani nebolo možné? Lebo ako si povedal, že keď si sa na seba zhora pozeral, že si chcel zobrať ten život, tak ti to prišlo akoby smiešné a možno aj ľahké z toho vystúpiť, sa akoby obete. Tak aj pre nás to už môže byť také divné a až smiešné, že je fakt, akože toto si necháme, aby nám bolo akoby týmto spôsobom určované. Takže čo ešte v nás je také, že to vôbec je možné? No primárne je to určite to ulpění, že jo? Primárne vlastne, pokud človek je dostatečne bdelý, tak přece ta nabídka, ktorú psychopat nabízí, je ohromne nezajímavá. Vlastně, co je na tom zajímavého, jo? Co je zajímavého na tom, co mi nabízí někdo? Když se říká ten výborný vtip, který předpokládám, že tady všichni budou znát, že jo? Jak je ten indián, který loví ty ryby. A přijde ten bílej k němu přijde a říká, já vidím, že máš jenom jeden prut.
já bych ti jako půjčil tady pár dolarů, jako koupíš ještě jeden prut a chytíš jako víc těch ryb, jo. Aha, jako proč, jako? No, budeš mít víc ryb, no, tak na, víc lidí se z toho nají, ne? Pak, aha, to je dobrý, no. A ty lidi ti za ty ryby něco dají třeba, ne? A co s tím jako budu dělat? Koupíš si 4 ty pruty, ne? Budeš mít ještě víc těch ryb. No, to je jako dobrý, no. A pak co budu teda dělat? No, tak loď si koupíš, ne? A ještě najmeš jednoho indiána, budete, vyjedete na moře, přivezete prostě plnou loď těch ryb, to prodáte a koupíte si ještě větší loď, jako. Pak už vlastně ani budeš mít tolik těch peněz, že ani nebudeš muset pracovat vůbec. Fakt, jo, pracovat. A co bych pak dělal, tak asi, no já nevím, tak třeba. Můžeš chytat ryby, že jo? No a ten... A když je ta bdělost dostatečná, tak tohle můžete vynechat, že jo? Ten, to, co je mezi tím. Můžete zůstat chytat ryby a jste s tím v pohodě, jako. Protože říkám, to, co přináší ten psychopatický vlastně systém, je něco, co nás odvádí od nás samotných. A my na to skočíme, protože si neuvědomujeme, jo, jako ono, když ten Krišnamurtý, teď skočím do vážnější úrovně, když ona je jako, vlastně je to stejná věc, ale je, jako dotýká se člověka víc. Když ten Krišnamurtý mluví o tom, jak vychováváme svoje děti, jakým způsobem tvoříme pole, ve kterým ty děti žijou, a ukončí vlastně tady ten exkurs tím, že řekne, mluví k matkám, jo, což je nejtěžší vůbec, vysvětlujte matkám, jak mají vychovávat svoje děti, že jo? A říká jim, když budete svoje děti vychovávat ve strachu, tak vy je připravujete na to, že budou zabíjeny. A s tím ty matky jdou domů, že jo? A jak tomu mají rozumět? Když přece nevychovávají, nebo takhle, když si ta matka uvědomí, že svý dítě vychovává ve strachu, tak to už je hodně daleko v tom, co ten psychopat vlastně jako tvoří, jo? Jaký, protože jako to, že se účastníme psychopatického světa, by bylo dobrý, jak si připustit nejdřív do svého srdce. A myslím si, že bych si měl uvědomit, čím vším se já podílím na tom psychopatickém světě, tudíž musím najít toho psychopata v sobě. A v sobě vlastně vybojovat ten boj toho dravce s tou lidskou bytostí. Ono se to hezky řekne, jo, na těch jako prezidentských postech to je i líp vidět, jo, jak se tam jako derou ty psychouši. Ale nemohli by tam být, kdyby ten psychopat nevítězil v nás, v každém jednotlivci. Takže pokud s tím chceme něco dělat, tak musíme jak v sobě vnitřním rozjímáním rozlišit a uvidět, toto je ta rovina, kterou chci pěstovat, to je to, co chápu, že je lidský, je v tom nějaký soucítění, nějaký druh laskavosti. A toto je ten dravec, ten, který chce tu kořist, jo, který přemýšlí o tom, to není špatný, jako jo. Jak se říká, je takový krásný příklad, viděl jsem to jednou v jednom filmu, myslím, Zeffirelli ho dělal, byl o svatém Františkovi. A svatý František byl v takový, přesně v té situaci. Jo. Má ten svůj řád, nabídne tu alternativu, do jeho kostela chodí normálně lidi, taky zvířata, protože on je nevyhání, chodí tam i dementi, prostě jemu to nevadí. Děti tam pokřikujou, taky mu to nevadí. A vlastně ty kostely v tom městě jsou prázdný. A jim to vadí, že jo? Protože prostě oni reprezentují tu moc totálně psychopatickou, že jo? A tak začnou zabíjet ty bratry toho Františka. A on uvažuje, řeklo by se, s pokorou. A říká, tak půjdu za tím svatým otcem, tam do toho Říma a zeptám se ho, co dělám špatně. Jde tam, ještě má sebou svoje spolubratry, jeden je chytrej, umí číst, umí latinsky a řekne mu, hele, já jsem ti tady napsal tu řeč pro toho svatýho otce, tohle mu přečti prostě, jo, aby ti rozuměl, aby věděl, co říkáš. A svatý František tam přijde a teď tam je ta pompa, jo, je to prostě jako velice, jako je to nákladný, drahý, jo, tam starý takovej dědula tam podřimuje někde v baldachínu a ten svatý František, tehdy ještě ne svatý, tehdy ještě celkem normální, jako prostě pán, veme ten papír a chce mu přečíst něco, co mu ten kamarád jako nabídnul, přečte z toho dvě věty, pak to zahodí a řekne, co tady děláte? Svatý otče, můžeš ještě vnímat božství, když jsi se takhle tady zavřel? Do tohodle?
kolik to stojí peněz a tamhle umírají lidi hladem. No, už ho odvádějí, že jo? Pryč. A svatý otec se probere ze svýho dřímotu, ze svý dřímoty a říká, co to bylo za muže? A oni, to je dobrý, to nevšímejte si toho svatý oče, to už je vyřešený. A on přivítá ho zpátky a teď vlastně přichází zpátky, ten otec sejde z toho svýho kůru, tam někde ze zora, klekne k tomu Františkovi, políbí mu nohy a řekne, díky tobě jsem si vzpomněl na to božství, díky tobě jsem si na to znovu vzpomněl a je to fakt, je to hrozný, co se tady děje. A tam jsou ty, co na to koukají, že? Právě tyhle ty, jako, co to mají ošéfovaný a říkají. Ten jeden říká, proč svatý otec líbá nohy tomuhle tomu špindírovi? A ten druhý říká, svatý otec je moudrý, tento muž k nám přivede ty, kteří od nás utíkají. A tady vidíte ten souboj, tady vidíte, co to znamená. Něco, co vypadá vlastně hodně dobře, ve skutečnosti smrdí, už odkořené. Protože zatím není čistá myšlenka, není zatím jako buďme laskaví. Co říká I Ching? Pokud někdo je vznešený, tak má jediný důvod, který k tomu má, a to je vznešenost. Pokud je k tomu jiný důvod, není možno mluvit o žádné vznešenosti. Je to normální psychopatický úmysl, který říká, toto by pro nás mohlo být dobrý. Takhle to není prostě. Jo. Říkám, ten boj musíme vybojovat sami v sobě. A čím líp ho vybojujeme, tím rychleji zjistíme, že až se setkáme s vyhraněnější psychopatickou energií, okamžitě ji poznáme a nebude nás zajímat. Protože budeme o kousek dál. A je dobrý se připravit ještě prakticky na jednu věc. Nevím, jestli tu zkušenost jste postřehli, ale u psychopatů je velmi zajímavý, že i když jste hodně bdělí, stejně, řekněme v oboru nestoudnost, nebo hamižnost, nebo jak to říct, jo? Určitý druh jako takovýhle divný energie, jsou vždycky o hodně kroků dál a stejně vás vždycky zaskočí, vždycky udělá něco, když mi to vyprávějí ty manželky, že jo? Ono totiž vlastně to běží, tak je to ještě moc zajímavý. Jo? Většinou, když partner připustí, že ten jeho partner, se kterým žije 10, 20 nebo 30 let, že by mohl být třeba psychopat, fakt mu to trvá hodně dlouho. Pokud je to lidská bytost. Protože lidský bytosti trvá dlouho, než připustí, že problém by mohl být jinde, než v jejím srdci. A to je dobře. Protože nejdřív si musím přece vyčistit svůj prostor, abych mohl jako vůbec mít nějaký dojem, že se můžu vyjadřovat něčemu, co je jako za hranicí mý aury. Jo, takže myslím si, že to není jednoduchá cesta a nečekají nás jednoduché věci. Myslím, že to bude jako náročný. Ale primárně pracujme takto a pak budeme zjišťovat, že vlastně tyto nabídky, tyto výzvy nevzbudí náš zájem. By som sa ťa ešte mohla opýtať, že to bolo na tej kolektívnej a teda tej iniciácie na tej akoby osobnej, lebo dejú sa nám. Tak ak môžeš tak trošku osobnejšie pozdieľať, že tak si aj zdieľal, že si mal nejaké zdravotné problémy, tak v čom ty vnímaš, že čo ty si z toho bereš? Ja by som možno ešte doplnil, lebo ja som to počul, neviem, skade to bola tá prednáška a ukladal som pri tom drevo, ale na konci som sa úplne zastavil, nemohol som ani doukladať to drevo, lebo ty si povedal, a tomu by som ťa chcel pozvať, či by si to chcel nejako rozkvitnúť, že asi to nepoviem presne, ale na konci tam bolo niečo také, že si uvedomil, že na tvojich myšlienkách naozaj nezáleží vôbec. Áno, to je pravda, no. To jsem si uvědomil. To mi přišlo hodně zajímavé. Ono to vlastně jak moje. Já se možná pokusím to trochu přiblížit, protože jsem přesvědčen, že pořád mluvíme o té stejné věci. Že vlastně mluvíme o tom, jak se postavit k současné situaci, která z mnoha hledisek připomíná skutečně smrt. Ideální by bylo, kdyby se nám podařilo postavit se k tomu
takže necháme zemřít naději. Protože naděje je velká potvora. Řekl bych, že to je jedna z nejošemetnějších věcí vůbec, protože ona nás totiž, to si málo kdo úplně uvědomuje, že naděje má ohromně plusový rating. Jako obecně. Jo. Velmi kladný rating. Tam to je taková svinárna, kterou jsme neprokoukli ještě. Mnoho jsme jich už prokoukli, ale tady tu ne. Protože naděje působí jako něco, co člověka pořád odděluje od přítomnosti. Pořád. Pořád si říká, on to pochopí, ona to pochopí, já to zvládnu, já to dokážu. A pořád to odkládá jinam než do té přítomnosti. Jo? Když necháme zemřít naději, z mojí zkušenosti, ona je jedna z posledních překážek, který člověku brání, aby vstoupil skutečně do přítomnosti. Tam musí nechat umřít právě i tu naději, protože vlastně, jak říkám, ona je, to je mrška dost taková jako prohnaná, taky konec konců možná víte, že Zeus, když chtěl lidstvo fakt potrestat, tak to nebyl ten trest, nebyla ta Pandora, kterou tam poslal. Ona byla jenom prostředník. Ale všichni bohové do té krabičky pro tu Pandoru dali dary. A ty dary se samozřejmě změnily, že jo? To, co v nebi je darem, na zemi je prokletím. Dost často to tak je. A proto teda, když ta Pandora otevřela tu krabičku, vylítali ty. Najednou to byly démoni, v nebi to byly dary, tady to najednou byly démoni a ten Zeus té Pandoře řekl a zůstala tam jenom naděje. Teď to zavři. Pro ty pošetilce, kterým tohle nestačí. Jo, to znamená vlastně jakoby to, že člověk se stále domnívá, že ta jeho mohoucnost, takhle bych to řekl, má jako větší dosah než jeho čtvereční 2 metry, nebo možná kubický metr, já nevím kolik, tak může člověk jako ve skutečnosti asi zabírat prostoru. Tak to je vlastně velmi, velmi naivní představa, která neobstojí před skutečností. A když se blížíte ke smrti, a já jsem k té smrti šel, už jsem fakt byl od ní hodně blízko, tak vlastně nabývá majestátu ta skutečnost. To, co přináší ten anděl té smrti. A tam vaše názory skutečně nehrajou jako, opravdu jako vůbec žádnou roli. Jo? V ten moment by člověk ani nemohl vlastně zemřít, kdyby jeho názor něco znamenal. Protože by si asi řekl, počkejte, jako moment, tady jako ještě jsme jako nevyřešili, tady ten dotazník ještě nemáme. Ne. Ale myslím si, že podle toho nejlíp poznáte připravenost na smrt, protože jsou lidé, které velmi trápí, že se skutečnost o jejich názory nezajímá. A oni nejsou připraveni na smrt. Myslím si, že pokud můžu něco doporučit, zajímejme se o názory skutečnosti. Pokud skutečnost má nějaké názory, zajímejme se o tyto názory. Ponechme naše názory stranou. Neboť skutečnost je opravdu mnohem zajímavější než naše názory. Takže tam někde vlastně jsem pocítil ohromné osvobození před tím majestátem manifestací skutečnosti, nějaký reality. A vedle toho, to, co si já o tom myslím, je fakt jako... Je to opravdu úplně, neznamená to nic. No a kto tvorí tu skutočnosť a tu realitu? Čo je vlastne dôsledkom to, čo sa nám vlastne deje? Že to, že už v danom momente s tým nesúhlasíme a máme k tomu svoj názor, to je jedna vec, ale tiež sme to nejakým spôsobom možno stvorili, ten svoj osud. Samozřejmě, jo. Samozřejmě tahle ta otázka vůbec není jednoduchá. Protože když se na to podíváme do hloubky, skutečně do hloubky, tak dojdeme k tomu, že ta změna toho paradigmatu, to, co, k čemu dochází teď tady, jako v tomto prostoru, ona skutečně souvisí s tím, že já tomu říkám koperníkovský obrat. Jo. Setkával jsem se s tím dost často, když jsem studoval třeba ty nejmodernější filozofické směry. Jedny z nejzajímavějších jsou ty transpersonální, jo, který právě přesahují úroveň běžného vědomí a jdou do meditačního stavu, jo, do rozšířeného stavu vědomí. A tam někde zjišťujeme, co to znamená, když mluvíme o
o tom, kdo nebo jak tvoří tento svět. Protože fyzik, subatomární fyzik vám řekne, každý tady teď tvoří svůj svět. Něco jiného je, když vám to řekne nějaký terapeut nebo kamarád, a chápeš to, jo, že tvoříš svůj svět. Jo? Jasně, tak zkuste jenom tvořit svoji náladu. Jo, zkuste tady třeba teď vytvořit trochu víc kyslíku. Zkuste to. Jak to uděláte? Jo, no nejjednodušší je třeba odevřít okno. Jo? Ale jinak vlastně, pokud by to měl člověk, jak bych to řekl, pokud by měl brát vážně svoji schopnost tvorby, pak by musel samozřejmě jít do té úrovně nevědomí. Protože subatomární fyzik vám řekne, tvoříme tento svět, tvoříme i hmotu. Jenom nevíme jak. To je ten problém. My můžeme připustit, že to tvoříme. A já vždycky říkám, že furt jsem si říkal, kde je, v čem je ten koperníkovský obrat, jako v čem to je, jako v čem to spočívá. Pak jsem si uvědomil, že Koperník objevil tu divnou věc. Všichni jeho současníci, stejně jako on, viděli, tady slunce prostě se pohybuje, že jo? Všichni z něj vyvodili celkem jednoduchou úvahu. Slunce teda se točí kolem té země. Jo? Země je teda tím centrem a to slunce se kolem té země točí. No. Koperníkus byl takovej všetečka a začal to sledovat a studovat. No a zjistil něco jiného. Zjistil prostě, že Země se otáčí kolem slunce. A teď chodil s těm lidem, že jo? Trošku jako ten Sokrates na tom trhu, že jo? Když jim vykládal, jako jaký jsou jejich možnosti. A říkal jim, víte co, ono to není tak, jako, jak to vypadá. Ono je to v obráceně. Jako. No a teď si všimněte, jak dlouho to trvalo, jo? 300, 400 let, já nevím, jo? Jako, i dneska jsou lidi, co s tím mají potíže, jo? Ale většinou už jsme přijali teda jaksi nějaký druh poznání, že vlastně ano, Země obíhá kolem slunce. A teď toto poznání, který už přináší současná věda, a já bych řekl věda jako věda, jo, ne, že američtí vědci zjistili, že pohled na nahá ženská ňadra u muže posiluje imunitu. Představte si, že oni zjistili, že ke spánku je dobrá tma. Američtí vědci zjistili, že ke spánku je dobrá tma, jako pomáhá spánku, jo. Tak to nemám na mysli, tahle věda ne. Mluvím o vědě, o skutečné vědě. Tak ta skutečná věda ve svých jaksi těch nejzazších vlnách objevila toto, objevila to poznání, že člověk tvoří svůj svět. Teď je to složitý, že každý člověk tvoří svůj svět. Teď já jsem si říkal, tak jako tohle vím už dlouho a teď na to přišli oni, jako jo, to je skvělý, jo. A jak dlouho to bude trvat, než se to stane obecným povědomím, než to každý bude vědět, jo. Já jsem teďka měl takový zážitek, ten pro mě byl fakt jako v něčem hodně zajímavý, protože my jsme dohráli představení a to je vždycky, to má, když hrajeme 4 dohody, tak ten průběh je prakticky hodně podobný, jo. Někam jde Jaroslav, objímá se s diváky a my balíme krámy. A každý dělá to, co dělá fakt radši, jo. Tak my balíme ty krámy a najednou přichází takový muž, takhle se tam nade mnou jako vstyčil a říká, mám na vás dotaz. Říkám, dobře, tak jsem s dotazem a on mi říká, vy říkáte, že každý člověk tvoří svůj svět. A říkám, ano, o tom jsem přesvědčený už dlouho. Ano, ano. A já mám na vás právě ale dotaz. Já jsem zkoumal tady to, jak vy to říkáte. Není možný, že to celý tvoříte vy? A já jsem si říkal, aha, takže už ty krámy jsem přestal balit. Bylo mi jasný, že tohle bude vyžadovat fakt jako plnou pozornost. A koukám na něj a říkám mu, prosím vás, pojďte si to jako... Já jsem možná nepochopil úplně přesně, na co se mě ptáte. Jo, a já jsem vlastně neřekl důležitou věc. V tom publiku, když jsme hráli, tak tam byla taková jako ženská bytost, která hodně silně vyzařovala něco jako směrem ke mně a byla mi fakt dost sympatická. Mám s tím své zkušenosti, taky nevím, jak se to přesně tvoří, protože když tady ty
energie probíhají, tak se někdy stane, stalo se mi to několikrát, že tenhle ten člověk pak přijde jako do terapie a jsou to ty nejtěžší případy. Jo? Že ten přenos už je tam rovnou. Jo? A ta šla s tím chlapíkem, takhle byl ten chlapík a ona stála za ním. Jo? Já jsem mu říkal, prosím vás, pojďte ještě jednou. Vy jako říkáte, ano, každý člověk si tvoří svůj svět. A vy mi teď tady říkáte, jestli není možný, že ty lidi všecky a tohleto, že to celý tvořím já, tahle osoba, jako jo. A on říká, jo, takhle to přesně myslím. A já jsem říkal, tak to je úplná blbost, jo. To nevím, jak jste na tohle vůbec přišel. A ta slečna, co stála za ním, říkala, já jsem jeho sestra a já vás miluju. A já jsem mu řekl, tvořím to já. Takhle se to tvoří. A vlastně vrátím se zpátky k tý, protože ta otázka je skutečně klíčová. My možná už víme, že to tvoříme, ale my takhle, proč na to by se ještě ani neptal, jo, jako, ale my nevíme jak. A mám pocit, že v tomhletom směru my potřebujeme fakt získat daleko větší vnitřní kompetence a daleko větší zodpovědnost, protože člověk je zodpovědný za to, jakým způsobem ten svět tvoří. My pořád jsme zmateni nějakou objektivitou, která ve skutečnosti, nevím, jestli vůbec existuje, protože to, co známe, jsou interpretace. Kdybychom, vím, že je to drsný, to stejně se nám nepodaří, ale zkusme si představit jednoduchou věc. Tady vidíme přece barvy. Žádný tu nejsou. Američtí vědci už to vědí. Jsou tu odstíny šedi. Vím, barvy vzniká v našem mozku. Jako objektivně tady není. Já dokonce jsem přesvědčený o tom, že kdyby jako se všechny projekce vygumovaly, tak tady buď není vůbec nic, anebo je tady takový kus šedivý, takový prahmoty, prostě celkem hnusný asi, nebo já nevím jaký. Není tu nic prostě. Všechno si tvoříme my svýma projekcema. Proto bychom měli primárně převzít zodpovědnost za ty projekce. Převezměme mě nejprve zodpovědnost za své projekce a pak vůbec jako... A počkejme si, co se stane. Já věřím tomu, že se jako hodně uklidníme. Když to uděláme, jo? Když ne, jako... Já když koukám na ten pořad Kde domov můj, protože mám rád znalostní soutěže a tam je jediný moment, který nemám rád, když moderátor Aleš Háma říká a teď se podíváme spolu na zprávy a určitě jich tam bude hodně dobrých zpráv. A já si vždycky říkám, mám tě rád, ale proč říkáš tohle? Teď přece, kdyby to byly dobrý zprávy, koho by zajímaly? Jo, introvert nepotřebuje dobrý zprávy, extrovert potřebuje špatný zprávy, jako, jinak by to nebyl nejsledovanější pořad. Potřebuje špatný zprávy, aby byl přesvědčen o svým výkladu světa, aby byl ubezpečen o svých interpretacích, aby ho o to uklidnilo. A je to na hovno, jo, jsou to svině. A bude válka. A bomba sem spadne. No. Prostě, jo, je to aspoň to trošku srozumitelný. Převezměme zodpovědnost za svoje projekce. Ne, ale... Je, to je asi normálne u mňa, ale je to zaujímavé. Ja som si to hneď predstavil, že prídem domov, žena ma za niečo zdrbe, ja sa zdujem, proste sa tam hodím do toho gauča a 3 dní sa s ňou nebavím. Ona tak príde za mňou, povie mi, že prevezmi zodpovednosť za svoje projekcie. Už to neviem ani preložiť. Tak natíska sa logická otázka odo mňa, že ako? Miláčik, ale ty už to vieš. Ne, já si myslím, že je důležitý ještě jedna věc. Samozřejmě tím, že to tady říkám, docela zdržuju ten proces, protože když vám někdo říká, abyste převzali zodpovědnost za své projekce, tak první, co musíte udělat, je pocítit odpor k takovému sdělení. Co mi tady má kdo vykládat, abych já něco dělal nebo nedělal. Že jo? I když se ho na to ptám. Jo? Většinou, když se vás někdo něco ptá, tak on chce slyšet tu svoji odpověď. Jako, ta vašeho moc nezajímá. Jo? Takže rozhodně škoda, že o tom vůbec mluvíme, jo. Možná, že převzetí
Když mi moje žena řekne, ať převezmu nějakou zodpovědnost, tak první, co mě napadne, je, že to, jak to udělat, abych to vůbec nic takového nedělal, že? Protože to je určitě nesmysl. Ale člověk, když k tomu dojde sám, to je jako jiná. Když sám dospěje k tomu, co kdybych zkusil převzít zodpovědnost za svoje projekce. Jsme ďalej, počkej, já len dohrám ten scénar. Čiže, ano, já se spýtam, ako, ty ma objímeš, opověš mi, že prídi na to sám. Já to tým pádom to mám. No pokiaľ by si chcel pozrieť na tie svoje projekcie. A to je to umenie toho vzťahu, čo sme tu aj dneska riešili, že ako ukázať tomu mužovi, aby to chcel objaviť. Objať? Objaviť. Objaviť, že vôbec nejaké projekcie existujú a že vlastne chce prevziať zodpovednosť toho vzťahu za to, čo sa mu deje. No, on to chce, lebo on chce objať. Chápeš? No väčšinou muž ani nevie, že vôbec také niečo existuje ako projekcie. To sme sa tu o tom bavili, že väčšinou žena to objaví. No čo ty, Pier, na to povieš? Mne sa na to fakt neptejte. Ja vám řeknu tak strašné veci, že sa vám s toho budú kroutiť... Kudne, pod do toho. Budú sa vám kroutiť palce u nohou. Ja si myslím, že to, co potrebujeme opravdu, je přijmout svoji druhou skrytou polaritu. To znamená... Vlastně tam, kde bychom skutečně šli do roviny třeba ducha nebo duše, tak víc a víc opouštíme polaritu muž a žena. Když mluví lidi o tom, že za nima přišla nějaká duše, tak málo kdy myslím tím už fakt jako duše. Jo? Když za mnou chodí prostě nějaký, vnímám je jako vyspělý fakt bytosti, někdy za mnou přijdou a tak mi něco třeba právě taky doporučují, jo? Nebo mě jako řeknou, dobrý tady to, jo? Tohle... To je ono, tohle dělej. Tak já vůbec nevnímám ani muže, ani ženu. Nikdy to tak nebylo. Jo. Nikdy mě nenapadlo, že toto by mohlo být polarizovaný. A samozřejmě, pokud mluvíme o této úrovni, tak každá bytost, která je tady přítomná, není muž nebo žena. Podívejte se, jak teďka vlastně projekce naopak se dají do pohybu, že jo? Takže bordel bude narůstat. A dneska už nemůžete ani říct, dámy a pánové, to už je konec, to už se bude trestný za chvíli. Jo, jako. Ale vlastně ta hluboká skutečnost, která v tomto smyslu dává jako tu odpověď, je ta, že pokud se tato bytost rozhodne narodit se na tento svět, tak se polarizovat fyzicky musí. Jo? Dneska vidíte, že jako ne, že to vypadá, že třeba ne, jako jo? Že se narodí nějaký dítě a oni fakt nevědí, jestli to je muž nebo žena. Jo? To je ale, tady se k cíli jde zkratkou. Jo? K tomu, co by mělo být uskutečněno, se jde vlastně jako zkratkou. To znamená, když chci spojit barvy, takhle zamíchám a je to hned. A barva je vždycky stejná, je to takový bláto, taková kaše prostě. Jo? A to je to, co teďka se děje. Jo? Kaše. Zatímco, kdyby to mělo být spojený vědomě, tak ty barvy zůstávají v sobě, jenom se spojí. Jo? Spíš vznikne taková jako nádherná barva. Takže já bych k tomu řekl, když člověk chce skutečně něco dělat, tak ať si uvědomí, že není ani muž, ani žena. Ve skutečnosti má každý oba póly v sobě. A tam ať provozuje svou alchymii, protože můžu vám garantovat, že každý krok, který muž udělá směrem ke své animě nebo k transformaci svojí animy, okamžitě pozná na kontaktu se všemi ženami tohoto světa. Stejně tak ta žena, která udělá nějaký krok se svým animem, okamžitě pozná na kontaktu se všemi muži tohoto světa. To bych řekl, že je to, co dává smysl. Ale samozřejmě dává to smysl někomu, kdo je třeba víc introvertní a dává přednost vnitřní práci. Pak jsou lidé, pro které zrcadlo tvoří svět jako vnější a teprve tam, kde to zrcadlo je furt jako komplikovaný ten obraz, tak tento člověk až úplně na závěr si řekne, neměl bych převzít trochu víc odpovědnosti za své projekce.
A pak může on pracovat třeba vnitřně. Jo? Nechci říct, že toto je cesta pro každýho úplně. Jo? Každý je temperamentem trochu jiný, ale v zásadě v každém případě nestačí ani jenom to, ani jenom tamto. Určitě je dobrý žít ve vztahu, neboť vztah je nejlepším zrcadlem. Ale určitě je dobrý žít ve vztahu se svým ministrem vnitra, ministerstvem vnitra a všemi těmi náměstky, kteří tam jsou, protože oni mi budou dávat tu zprávu o tom, jak se to děje vevnitř, jak se to děje v tom vnitřním prostoru a budu moci ladit tyhle ty dvě úrovně. Až teda do toho momentu, kdy dospěju k tomu, že mezi něma není žádný rozdíl, že je to stále to též. Chceli by ste sa, priatelia, niečo spýtať Piera? Priamo vy, keď ho tu máme. Mohla bych se vrátit k tomu pojmu naděje. Já bych se chtěla zeptat, jaký je rozdíl jakoby v tom kvalitě toho pojmu naděje a očekávání. Je to to tež, nebo je tam nějaký rozdíl? No, rozdíl tam určitě bude. Pokud jsou tu dvě slova, tak tam rozdíl bude. Myslím si, že očekávání není tak zboštěný. Je daleko jako běžnější vlastně. Jo. Když mluvíme o naději, tak tam přece jenom už jako je fakt mnohem větší očekávání. Já se ptám, protože když zemřela moje bývalá tchyně, tak se mě zjevila a řekla mě, ať neočekávám. Byl to velký dar. Věřím tomu, že v této fázi už musela hodně být jako, jakoby pročištěná. Takže tam bych si skoro myslel, že možná ani není velký rozdíl. Děkuji. Tam se hlásí vzadu pan zvukař. Mikrofon už se vám blíží. To je zvukař, nemá naději na mikrofon. Já se chcem spýtat, že vy jste povedali, že introvert nepotřebuje zprávy, extrovert potřebuje zlé zprávy. A bych zajímalo trošku to vysvětlit, protože jsem to neporozuměl. No jasně, to víte co, to bychom tady museli malinko víc přiblížit ten rozdíl mezi extrovertem a introvertem, tak to já se ve vší stručnosti to uděláme, jo? Protože to jsou ohromně rozsáhlá témata. Mohli bychom říct, že principiálně introvert očekává a nalézá skutečnost ve svém nitru. Extrovert očekává a nalézá skutečnost mimo sebe, proto vzniklo vůbec slovo objektivita. Jo? On to vidí v tom vnějším světě. Možná bychom mohli říct, že už někde ve starém Řecku toto povědomí muselo existovat, protože se objevují dva bratři, Prometeus a Epimeteus. A já vždycky říkám, že je na tom neuvěřitelně paradoxní to, že Prometeus, což znamená ten, který si jde za svým, toho známe všichni, i když reprezentuje menšinu. Introvertuje vždycky míň. Zatímco Epimeteus, jehož jméno znamená dodatečně uvážený, ano, dodatečně uvážený, a toho vlastně moc neznáme, ačkoliv reprezentuje většinu. Jo, extrovertů je vždycky víc ve společnosti. A kdybychom hledali paralelu těchto dvou typů v přírodě, tak zjistíme, že extrovertnímu typu odpovídá kvantitativní princip, to znamená počet. Čím je víc těchto lidí, tím víc se cítějí jako líp vlastně, jo? Jako bezpečněji, líp přežijou. Zatímco introvertovi odpovídá predátor, jo? On reprezentuje princip kvality. Je jich mnohem míň, mají ale silnější zbraně, dožívají se i delšího věku a tak dále. To znamená, z tohoto úhlu pohledu v lidském světě, a je to tak, že mám dojem, že i ten Jung se o tom zmiňuje a moje pozorování to teda rozhodně nerozporuje. Vypadá to,
jako by se člověk už narodil jako extrovert, anebo jako introvert, jako by si to nevybíral, jako kdyby to hráli se v kostky, že? Ty budeš introvert, ty budeš extrovert, nashledanou. V jednom úvodu do Kabaly jsem četl, kde ten autor se odvážil názoru a řekl, že on je přesvědčen o tom, že introverti reprezentují duchovně vyzrálejší bytosti. Takhle to řekl. Já bych stejně s tím... Je to složitá otázka, rozhodně, jako není jednoduchý na ní takhle snadno odpovídat jednoznačně, protože i extrovert může být nesmírně užitečný a myslím si, že... Já bych řekl, že spíš to, co jako není užitečný, je jednostrannost. Jo? Já bych řekl, že pokud chcete, protože podstatná je vyváženost. Extrémní introvert bude mnohem nebezpečnější, protože sklouzne do schizofrenie a může být nebezpečný i pro společnost. Jo? Zatímco extrémní extrovert bude asi taky nebezpečný, protože všechno, co by měl dělat v sobě, bude nutit dělat vás. Jo? Myslím si, že hodně vyhrocená jaksi extraverze musí vést k vyšponovaným hysterickým výlevům. Jo? Protože ten extrovert chce prostě působit. Chce, aby vy jste dělali to, co má dělat on. Jo? Ve skutečnosti bych řekl, že pokud dojdeme k vyváženému stanovisku, tak věřím, že to bude vypadat asi takhle. Vyvážený extrovert prozkoumá všechny vnitřní možnosti, ale rozhodne se podle situace. Nakonec. Jo? 49-51. 49% bude věnovat vnitřnímu procesu, to znamená, bude znát tyhle ty věci, nebude je ignorovat, ale rozhodne se podle vnější situace. To bude pro něj základ. Zatímco vyvážený introvert, já bych řekl, vyslechne všechny a rozhodne se podle vnitřního hlasu. Ale možná, že když budou hodně skutečně vyharmonizováni, tak nakonec dospějí k velmi podobným rozhodnutím. Protože právě zůstávají blízko toho těžiště, zůstávají blízko toho středu. No, ty extrémy jsou vlastně chorobný a čím jdeme dál, protože duše nemá ráda jednu věc a to je jednostrannost. Ta ji nikdy nevyhovuje. Pokud je to jednostranný, přílišný příklon k introverzi, přílišný příklon k extroverzi je vždycky špatný. A řekl bych, že když mluvíme o té současné změně toho světa, tak bychom měli asi připustit i to, že tisíciletá extrovertovanost v tom hlubokém rytmu, oni tady byli jako výkyvy introvertního, renesance například, jo? Jako velmi zajímavý období, kde najednou jako vystupujou introverti, najednou jsou slyšet, jo? Najednou jim je věnovaná pozornost. Ale jinak jako ten směr je určovaný vlastně silným příklonem k extraverzi a jak bych řekl, že tam se došlo fakt jako na hranu a proto ta introverze teď je vlastně víc jakoby manifestovaná, dřív byla čistě tolerovaná. Jo, dneska už jdeme trochu víc i vstříc, protože cítíme, že má nám co dát. I když je obtížná. Jo, vlastně, myslím si, že nejlíp to řešili ty indiáni, že jo, který vlastně v tomhletom smyslu šli k tomu, že nemůže rozhodovat většina. Introverti by určitě byli rádi, kdyby mohla rozhodovat menšina. Myslím, že hodně introvertní stanovisko je od toho Borise Viana, který řekl, skutečnost je taková, že masy se mýlí, zatímco jednotlivci mají pravdu. To je velmi introvertní stanovisko. Ale indiáni říkají, sedíme si do kruhu a mluvme spolu a hledejme řešení, které bude vyhovovat všem. Protože o to jde. Jo, to je to, co bylo opuštěno. A to je to, co nás přivedlo vlastně k té disharmonii. Je to trochu srozumitelný pro vás? Jo, no, já jsem myslel, že to je mezi řádkama jako už řečený. Protože vlastně extrovert
je člověk, který je takhle jako naprogramovaný a pro něj, on tam sedí a pro něj to je zpráva o tom, jak je to na světě. Jo? Introvert by mu musel říct, ne, to je zpráva o tom, co si někdo přeje, aby ty si si myslel. To už je introvertnější stanovisko. Jo? To už vyžaduje rozvahu. To už vyžaduje nějaký druh kontemplace a meditace. Zatímco extrovert si sedne k těm zprávám a řekne, a je to... A musí mít špatný zprávy, protože on potřebuje senzaci. On potřebuje rozruch. On potřebuje, aby jeho nervová soustava, jako kytara, která bude někde ležet a nikdo na ní nehraje, prostě vlastně je trochu zbytečná. Že jo? Nervová soustava extroverta vyžaduje prostě brnkání na jeho jaksi potřebu senzace. Senzace vlastně znamená, že váš nerv nemůže dlouho být jako bez toho, aby na ně někdo nebrnknul. Jo? A zprávy jsou jako, jaksi tam je nějaký hudebník nebo nějaký aktér, který brnká na ty nervy těch účastníků a ty si pak řeknou, no vidíte, a zase to je takhle prostě, jo. A já jsem to říkal. Jo? A proto, jo, proto je to nejsledovanější pořad. A skutečně jako extrovert, takovej ten, já vlastně to nevím, ale znám lidi, kteří se na to dívají a fakt za mnou pak přijde a řeknou, slyšel jsi to, víš to, co se stalo? Já říkám, co se stalo? Teď mi to, on mi to vypráví a říkám, no, stalo se to, že jsi se díval na zprávy, že jo? Že ty jsi se na ně díval. A on si myslí, že mluví o něčem, jako co se stalo, no. Je to těžký, no. Tak vidím, že to nemusím už moc vysvětlovat. Ještě otázky? Ano. Je demokracia podobná jako to, jako robí Indiáni rozhodnutí? Otázka je, jestli demokracie není analogie toho, jak to dělají Indiáni. Já myslím, že právě demokracie v tomhletom je zásadní krok od toho, jak to dělají Indiáni. Protože demokracie vlastně říká, že když se do toho kruhu sedne 10 lidí a 8 lidí z těch 10 bude mít stejný názor, tak ty dva už jsou ze hry. Ale to Indiáni právě nedělají. Oni dělají to, že když se rokuje, tak musí skutečně dojít ke shodě všech, ale ne nějakou manipulací nebo nějakým druhem vydírání. Prostě ti aktéři musí dospět ke stejnému řešení a to oni taky hledají. Oni hledají společné řešení, protože žijou společně. Jo? On je to těžký, že jo? Když vlastně jako tady pak většina z nás prostě si sedne na vlak nebo co já vím co a jede někam bydlet s tím, že neví, kolik bude platit příští měsíc jako za plyn. A někdo jiný si sedne do helikoptéry a vede si prostě někam, já nevím kam, tak potom ten hlas jako není úplně stejný, že jo? Ten názor taky není úplně stejný. Zatímco ten náčelník, který se účastnil té rady, šel potom pěšky do svého týpí. Nevodjížděl Ferrari ani žádným jiným prostě jako žádnou vymožeností. Ten Mnislav Zelený říká to, že bílí už mají svoje prsty v jednání těch Indiánů, poznáte podle jednoduché věci. Tlustej je náčelník a tlustej je šaman. Takhle prostě, jo? Takhle je to jednoduchý. To znamená, že ty Indiáni jako v tom čistým, v té čisté úrovni neopustili ten princip ne té jednohlasnosti, že si všichni myslejí to stejný, ale toho, že tady žijeme spolu a budeme hledat řešení, které vyhovuje všem. A samozřejmě, že se jim stalo, že nenašli to řešení. To se jim stalo. Ale oni řekli, jsme málo vyspělí na to, abychom byli schopni rozhodnout o této věci, proto ji odkládáme jako nerozhodnutou a snad budou naše děti moudřejší. Snad najdou to řešení. My jsme ho nenašli. To je vlastně jako, jo, takhle, víte, ono je vlastně, když se na to dívá člověk z dnešního pohledu, tak já jsem přesvědčený o tom, že v primitivních společenstvích nacházíme nejvíc inspirace. Tam je vlastně nejhlubší ta inspirace.
Samozřejmě, že ten problém je v tom, že je tam přítomná nevědomě, stejně jako ta nejhlubší moudrost je obsažena v tom dítěti. Dítě od 1 do 3 let je studnice čistého božství. Samozřejmě, každý z vás si může vyzkoušet, pamatujeme si to? Proč si to nepamatujeme? Protože jsme v tom byli nevědomě. Protože to bylo nevědomí. A teprve s vznikem vědomí vznikaly ty rozdíly. Proto si to nepamatujeme. Ono se nám to vlastně znovu objevuje, když nějakou duchovní cestou jdeme ke sjednocení svojí bytosti a vybavujeme si některé pocity, které jsme měli v dětství. Vzpomeneme si na některé vůně, na některé lidi, jo, na některé dojmy, které v nás vyvolával tento svět. To je potom úloha toho, té duchovní práce. Ale proto bych řekl, že nejhlubší inspiraci najdeme právě u těch primitivů, to znamená u těch dětí, ale naším úkolem je chopit se jí dospěle. Protože taky už dneska se vlastně děje to, že ani ty indiáni už se s náma moc nechtějí bavit. A když, tak je to zoufalý, že jo? Já mám jednu kamarádku šamanku a ta říká, myslíte si, že indiáni, který dneska přijíždějí, že nám jako fakt pomáhají? Znám, jo, možná 1 z 10. Protože většinou jsou to týpkové, který právě chytali ty ryby. A pak za ním přišel chlapík a řekl, hele, v té Evropě jsou úplný prostě vypatlávky. Jako. Stačí si koupit letenku, ale a prostě to je biznis, jo, jako skvělej. Takže on byl rybář před 2 měsícema a tady je velký šaman prostě. Jako černá vrána, nebo já nevím, co prostě. Jo, jako takhle to prostě funguje. Bohužel ten zmatek a ten chaos, já vždycky říkám, současná doba pro nás, falešné proroky, je jako požehnání. Dejte se na dráhu falešného proroka. A budete mít ten zámek a to Ferrari. Prostě. Rozumíte, jo? Vrátím se k té vaší otázce. Jako my potřebujeme čistý zdroj a ten máme. Máme ho v tom nevědomí. Máme ho vlastně v tom hlubokém nevědomí, v těch dětech a v těch indiánech. Ale my musíme najít způsob, jak tuto energii integrovat. Jak ji žít. Jo? Protože samozřejmě pak vám někdo, na mě už tu lidi křičeli, tak všichni pojďme na stromy, zpátky na stromy, že jo? Rozumíte, jo? Tam bych řekl, že je vynechaný ten akt, který je hodně podstatný a my mu teda říkáme inteligence, jo? A za Komančů to byla pracující inteligence, jo? Tak pojďme nevynechávat pracující inteligenci. Není to špatný, když inteligence pracuje. Tak Pierre, blíží se konec našej vyučovací hodiny a ta tvoja posledná věta skoro zněla už jako domácí úkol. Čiže já bych to zkusil jen tak velmi zhrnout a případně jako ty jako učitel si bol tiež ma můžeš opravit, či jsem to dobře poněl. Čiže na cestě nášho vývoja jsme velmi rýchlo prešvihli ten optimální bod. Preleteli jsme ho, staviame tú pec, o ktorej vieme, že padá a nemáme v tom žiadnu nádej, že by náhodou nepadla. A to je vlastne všetko. No, tam už chybí jenom to, abychom se z toho měli radovat. Ano. Protože to je to nejtěžší. Tak tolik práce nám ta pec dala a tolik jsme se namáhali a tolik jsme obětovali pro stavbu této pece a teď ona nám padá na hlavu. No to je prostě, z toho se radovat, to je těžký. Snáď, skoro jsem povedal nádej, ale snáď, mě napadá, že ty, čo ustávali, keď mi to padne na tu hlavu, si to nebudu pamätať. Čiže si to nějako nevieme odozdať. Či tam je nějaká... Šance, nádej. Šance. Že keď to pôjdeme znova, že či tam bude nejaký posun v tom vývoji, že či tú pec už postavíme inak, alebo... To je samozrejme otázka, neviem úplne, jestli je dobrá nakonec, jo, protože týhle debaty, protože když studujete vývoj civilizací, tak to moc optimistický není. Já bych jako tu šanci viděl v tom,
že jsme fakt udělali hodně proto, abychom, já jsem to psal v takové knize, kterou jsem vydal, jmenuje se Psychologie souhlasu. A já jsem tam vlastně říkal, že je zvláštní, tenkrát jsem si to velmi silně uvědomoval, že je velmi zvláštní, s jakou vehemencí budujeme zrcadla. Jo, televize je zrcadlo, rozhlas je zrcadlo, dneska už to máte v kapce. Zrcadlo si taháme všude sebou. Myslím si, že to je proto, že jsme si nevšimli, že žijeme v zrcadle. Protože žijeme v zrcadle a toto vědomí nám uniká. My ho považujeme za objektivní realitu. My jsme uvnitř zrcadla, my jsme vlezli do zrcadla. Indiáni tomu říkají údolí stínů. Jo, jako svět vlastně stínů. To je ta hmota, to je to vstoupení, že ta duše vstoupí do toho těla. To je, že vstoupí do zrcadla. Takže já si myslím, že pokud máme nějakou šanci, tak opravdu začít prožívat, začít si uvědomovat, že to, co prožívám v tomto zrcadle, je fakt obraz, který nezměním jinak, než tím, že za něj přijmu plnou zodpovědnost. A věřím tomu, oni to říkají Číňani, že jo? Představme si, že tímto způsobem do našeho života pak přichází božství. A když božství přichází, je to otřesný. Protože otřese všema. pak se stavte vzadu. Když božství otřese vším, co jsme považovali právě za skutečné, všim takhle zatřese a nezbyde z toho vlastně skoro nic, jenom ta jiskřička, tak to je vlastně to, z čeho je možný se opravdu radovat, protože toto, jak říkají ty starý Číňani, když božství přichází, otřásá, je to jako bouře a hrom, hu, hu, hu. Člověk se otřásá a tehdy se v něm snad zrodí boží bázeň. A já si myslím, že bychom si božství měli představit jako nevědomou dohodu nás všech. Že na té nevědomé úrovni my už jsme dávno domluvení tady na tom, co se odehrává, k čemu to vlastně směřuje. A pochopitelně, pokud necháme teda odejít ty předsudky, potom se můžeme společně s tímto božstvím skutečně od srdce zasmát. Neboť je to velká psina. Velká, jo. A já bych řekl na závěr, a už ten vtip asi budete znát, ale já ho mám rád, jo, protože on přesně tady o tom mluví. Jak golf, tři takový týpkové si jdou zahrát golf. Ježíš, Buddha a takový pán v kostkovaný košili. Ježíš vypálí míček, úplně blbě, jo, jako kdyby to nikdy nehrál. Míček letí někam na vodu, tam si sedne na nějaký list. Ježíš po vodě v klidu dojde k tomu míčku. Druhou ránu do jamky. Přijde Buddha, trefí míček, úplně ještě mnohem hůř, jo, letí strašně vysoko, chytne se na někde ve větvích nějakého stromu. Buddha levituje nahoru, jo, prostě sklepne míček. Druhá rána, jamka. Pak přijde ten pán v té kostkované košili a má takovou hůl, trefí ten míč, nejhůř ze všech, ten letí takhle někam nad ten rybník, padá už do vody. Najednou z vody se vynoří taková rybka, kterou honí štika. A ona vyskočí z té hladě, aby utekla té štice, chytne ten míček do huby a v tu chvíli tam letí orel. Ten chytne tu rybku. Odlétá s ní, ale po orlovi vystřelí lovec. A orel, aby uhnul té ráně, tak pustí tu rybku, ta se lekne, pustí ten balónek a ten spadne přímo do jamky. A Ježíš říká, otče, já jsem myslel, že jsme si přišli zahrát golf. A podle toho to poznáme, že už je člověk spojený s tím božstvím a může se tomu opravdu smát. Tak vám přeju všem co nejlepší golf. Pějte se. Děkujeme. Děkujeme, pě. Děkujeme. Pardon.
Tak ja ďakujem veľmi krásne. Vidím, aká je tu príjemná, uvoľnená atmosféra, tak ja ďakujem Pierovi, že si sa k nám pridal. Vítaj vo Festivale Svetla ešte raz. Ďakujem za tento výživný čas. Ďakujem MAP, ďakujem Igor, že ste takto spolu vytvorili tento krásny priestor. Vidím, aký ste rozosmiatí, veselí všetci. Tak nech sa takto deje. Ďakujem.